Takže nazdar, já vás vítám u mého dalšího videa na kanále Hedzer.cz a dneska jsme tady u dalšího videa a tentokrát jsme tady u For Story a na privátním serveru For Engine, dámy a pánové, a řekl jsem si, že se sem podívám po dlouhý době. Každopádně se strašně moc omlouvám za můj zvuk z mikrofonu, protože jsem si musel vypůjčit starší mikrofon a natáčím to na svém noťasu, takže bohužel nevidíte ani můj face, ale já si myslím, že to je absolutně jedno, protože tohle je takový menší informační video. A rozhodl jsem se potom, co jste hlasovali na Discord serveru, které je čistě jenom na For Story, na mým Discord serveru, kde se samozřejmě můžete připojit, odkaz je v popisku videa a kde diskutujeme vlastně o tom, jaký bude další video, o čem bude a tak dále. A já jsem se vás tam ptal, jestli byste chtěli, abych dál pokračoval na ofíku a nebo zkusil nějaký privátní server. Hodně lidí si přálo, abych hrál na For Classicu, hodně lidí si přálo, abych hrál na For Angelu a hromada lidí řekla, ať zůstanu na oficiálním serveru, to jste mi psali do DMs soukromě, za což vám neskutečně děkuju, že mi občas takhle píšete, ale já jsem se rozhodl, že zkusíme vydat nějaký video i z tady z toho serveru. Jediný problém, co mám a co jsem jakoby zkoušel, je, že nejde mi nainstalovat čeština, i když jsem si ji stáhnul a dal jsem si ji instalovat, tak prostě nefunguje to. A když už jsem ji teda zkusil nainstalovat, tak mi blblo mi strašně nastavení grafika hry a tak dále. Ale s tím se asi nějak budu muset vypořádat, popřípadě pokud byste o tom něco věděli, napište mi to na Discordu do DMs, přímo do zpráv, budu za to neskutečně rád. Jinak co můžete teda očekávat, pokud to teda samozřejmě vyjde, tak kompletní vlastně příběh z Valorianu a nějaký to expeníčko, nějaký ty časoprostory, nějaký ty TDčka a tak dále. Myslím si, že by tohle mohlo být fakt super a určitě budeme buď hrát za tohohle bojovníka, anebo za nějakýho zaříkávače, po případě postavu mi můžete vybrat sami, ale já bych nejradši zaříkávače, protože tady ten server má jednu superovou věc a to je to, že tady je původní zaříkávač, takže vlastně ochočování zvířat a tak dále je tady na denní bázi, takže to bych vám chtěl neskutečně ukázat a uvidíme se teda u nějakého většího informačního videa samozřejmě. Jinak proč to nenatáčím na svém počítači? Tak to je to, že tam mi to prostě ten počítač nedovolí. Nedovolí mi to prostě tam Windows 11, zkoušel jsem to nainstalovat a furt mi to ukazuje, že to je vir, i když jsem si vypl antivirus a tady mi to na tom noťasu jde, takže pokud by vám to nevadilo, tak do příště zkusím sehnat nějakou tu webkameru přímo pro ten anebo z noťasu, myslím, že bude stačit ta HDčková, co tam mám. A zkusili bychom natočit nějaký video z For Engine a zkusím i nějaký lepší mikrofon sehnat jakoby do zásoby nebo to nějak nastavit, uvidíme. Každopádně pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, popřípadě odběr na tady ten kanál, budu za to neskutečně rád, děkuju všem členům a všem donátorům, kteří mě podporujou, děkuju vám všem, mějte se a zatím ahoj.